může rozhodnout. Je to tady! Česko vítězí 1-0! Roman Červenka pověsil klobouk na věšák. Červenka a je to jeho možnost na gól! Roman Červenka! Dvoustý zápas za národní tým ozdobený gólem. Čas 6:06. Sedlák. A tady je Červenka, gól! To neprošlo. Nečas. Červenka. Gól! Výborná nahrávka krosem. Červenka Víko. Nazdar. 30.